Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Moje jméno je Pospa a z kanálu Vláčkařice se vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2018. No a dneska už po 5 dílech dokončíme naši jízdu osobním vlakem 4303 z Veselí nad Moravou do Bylnice. Já jsem strašně rád, že se vám celá tato jízda tak hrozně moc líbila a nás dneska čeká nějakých posledních 20 minut a budeme v cíli, tak doufám, že to společně užijem. Máme tady samozřejmě to, co minule, dojeli jsme do Bohuslavic nad Vláří, no a dneska ještě přes jednu stanici, ne do Bohuslavic, pardon, do Slavičína a právě přes Bohuslavice, což je ještě jedna stanice, dojedeme do cíle, do Bylnice. Automatiku mám nastavenou a tak, na ruku je to sice trochu živější, ale ty jízdní doby jsou tady zrovna docela v pohodě, takže si myslím, že nám to bude stačit. Máme 52, no a to znamená, že se můžeme vydat na cestu, no a naší příští stanicí je zastávka Divnice. Docela divný název, nemyslíte? Pravidelný příjezd 55,5, odjezd 56. Jen tak pro představu, abyste věděli, jak jsme na tom s časem, no si myslím, že je docela v pohodě. No a vyrážíme. Tady máme zatím 70, potom tam kde si bude 60 a tak, ty rychlosti se tady mění. Asi si úplně přesně to nebudu pamatovat, ale jo, já myslím, že nějak to dáme dohromady. Tak, každopádně na odjezdu máme volno, no a můžeme hezky vyrazit. Tak, tady při těch 30 se vždycky samo přeřadí, to už znáte, jinak ano, funguje tady i ruční volba měničů, což ale, i když jedeme na ruku, tak jsem v tom nenašel nějaký jako výhody, nebo nevím, jak bych to řekl jinak, zkrátka, nevidím v tom takový rozdíl, protože ono stejně vám to nepřeřadí úplně, kdy chcete, to je samozřejmě jasný, ale těžko říct, no, můžeme si to pak ukázat, ale myslím si, že je to... Jako když bych se s tím fakt naučil, tak by to možná nějaký smysl mělo, ale zatím jsem to jen tak narychlo zkoušel a neviděl jsem v tom zase takový rozdíl. Tak, každopádně takhle při jízdě na automatiku je to docela jedno. No a tady teďka to docela klesá, takže tady vidíte, že nebude mít problém s tím, že by to nevytáhlo to tu rychlost nebo nechtělo jet. Vidíte, jestli to ta automatika pořád krásně přibržduje. 70, čup, skočí tam 71. A on si to hned zase škrábne. A tak dále, a tak dále. Tak, takže to si myslím, že bude docela v pohodě. Jak tady zase vidíte, tady v tomto místě třeba je hrozně krásná krajina, tady stromky, baráčky. Je tady úplně všechno. No a co je důležitý, jsou tady všechny tabule před zastávkou v pořádku, takže to by mělo být snad v klidu. Tak, paráda, krásně nám to drží do 70. No a za chvíli budeme na zastávce Divnice. Je to opravdu hodně zajímavý název a to je asi tak všechno, co bych tomu chtěl říct. Ale tak třeba v Noste se jsme taky končili v krásné zastávce Tomíkovice, že jo. To jsou takový prostě zvláštní názvy a našli by se i zvláštnější, takže tohle si myslím, že je ještě docela dobrý. Tak, bych říkal nějaký moc velký kraviny, tak se nezlobte a přečtěte si, co všechno dělá s člověkem vedro, i když to všichni jste teďka pocítili na vlastní kůži, takže si myslím, že to je jaksi normální věc a nikdo se tomu nebude divit. Tím zase neříkám, že bych vás tady chtěl krmit úplnýma kravinama. Trať si myslím, že jakž tak znám, takže snad nebudou žádný problémy. Projíždíme tady tabuli před zastávkou s tím, že peron je tady úplně krásně vidět, to bude ještě tady za jedním obloukem doprava. Takže tady je to úplně v klídku, mezi ním si můžeme stáhnout ten poměrný tah. Viděli jste, že jsem o tentokrát ani nedával na stovku, protože ono to fakt bylo v celku zbytečný. Tady to klesalo, takže to jelo krásně. Tak, tady už pomalu jistě vidíme peron, tak si to můžeme nabrzdit a pořád platí, že klesáme, takže to bude brzdit malinko hůř než minule, když jsme jeli spíš nahoru. No a zastavujeme hezky. Tak, můžeme klidně i víc. I když tak tady bychom se měli řídit, no, řídit tím, kde je ta budka, jenomže v případě, že je budka uprostřed peronu, tak se jaksi není moc čím řídit, no. Tak. No, možná jsme mohli malinko dřív, ale to nevadí. Důležité je, abychom to včas povolili a aby nám to hezky zastavilo. S tím, že tady je docela slušný sklon, tak přemýšlím, jestli to možná i... OK. Jestli to možná i přitáhneme přídavnou, protože nechci riskovat, že nám to ta parkovačka neudrží. Ale jo, tak docela v pohodě. Dělejte se, když se vezmete, kde je ta cesta, tak jsme nastavili tady těma dvěma dveřma úplně přesně u té příchodové cesty. Takže si myslím, že to bylo ještě docela slušný. Odjezd máme, kolik jsem říkal? Divnice 56, to je právě teď, OK. Ale stejně musíme počkat, než se nám zavřou dveře. Což poznáme podle téhleté kontrolky, kdo by nevěděl. Jinak doufám, že jsem si všechno na začátku správně zapl, vypadá to, že jo.
Tak, tady je ovladač dveří, ale ten tady jaksi nefunguje. Funguje malinko jinak. Šup, už jsme měli být pryč, jedem. Tak možná nejedem, no. Tak, paráda, jedem. Musíme to samozřejmě zase držet. Tak minimálně do těch dvou, i když si myslím, že v praxi spíš do více, ale... Na další stanici zastav hned na začátku nástupiště. Dobrá, tam budeme křižovat a zastavím čelama k sobě. Tam není žádný přechod ani nic, čeho bychom se měli chytit, takže budeme to muset nějak odhadnout. Ale pořád se ty dva vozy odhadujou mnohem líp než minule, kdy jsme měli ještě tady k téhleté soupravě ještě tu soupravu malejch, to zná ještě dva bafíky a orchestry, on to už bylo horší. Tak, tady máme 60, tak tam můžeme dát jenom 60. Ale ono stejně to moc rozjíždět nemá smysl, vzhledem k tomu, že tady za chvilku bude 40. Ale tady jsou je dobře vidět to návěstidlo a jsou tam vzdálenostní upozorňovadla, takže si myslím, že to na těch 60 můžeme úplně klidně rozjet. Tak poměrný tah už si zase hodíme a hodíme to do výběhu a potom, až se budeme opravdu blížit, tak pak si to přibrzdíme. Tady už to prosvítá, dějte se, jak je to krásně vidět mezi těma stromama. Teďka. No, to je pořád ještě času dost a my chceme dorazit na čas. Já jsem neříkal ani, že, nebo říkal jsem, že naší příští stanici jsou Bohuslavice nad Vláří, ale že tam máme být 58, to jsem asi úplně nezmínil. Tak, povolíme, namáčkneme 40 a dáme do souhlasu, ať to ještě jede. Krásně jsme se trefili, nádherně nám to vyšlo. No a máme tam být za 5 vteřin, což se nám nepovede, ale máme tam 4 minuty pobytu, takže to je úplně v pohodě. Stejně tam budeme dřív, snad. Tak, teď už si to hodíme do výběhu. No a za chvíli budeme přibrzďovat. Jedeme tady, kam? Jo, jedeme o jedno k budově. Tak a tady se musí nějak trefit. No. Ještě úplně nevím jak, ale určitě to nějak půjde. Teďka se budu hodně soustředit. Ačkoliv teda nemám úplně změření, kde musím zastavit. Ale tak. Ne, to je brzo, to je brzo. Ještě až tak by to chtělo před dopravu kousek. Já jsem to neměl povolený úplně. No. Budeme věřit, že takhle už tam budem, ale jistý si teda úplně nejsem. Tož co? Zaparkuje se mi to? Zaparkuje, ukáž. Jo. Ale dobře, že jsem to ještě povolil. Ono to vychází zhruba někde před tou dopravní kanceláří, no ale... Těžko se to odhaduje, ale zastavili jsme krásně. No a teďka to asi střihnu a uvidíte potom, jak zastaví proti nám. A mělo by to takhle vyjít krásně čelem. Už se nám tady vyřítil z oblouku a rovnou nám to i postavili. My ale ještě nemáme odjezd a hlavně i kdybychom měli, tak prostě nemůžeme odjet dřív, než odjede on. To je asi jasný, protože bychom přejížděli lidi. Šlo by to tak, že bychom zajeli až na konec a on nás přejel, což v tomhle případě si myslím, že by tak šlo řešit, vzhledem k tomu, že jsme tady byli hodně dřív, ale výpravčí to vyřešil takhle. Vzal si nás čelama, tak to tak prostě musíme respektovat. Podívejte se, krásně tady zastaví vedle nás. Úplně parádně. Bychom si měštve, že to, já bych udělal nějakýho hezkýho screena, jenomže tady je blbý, že podívejte se, já mám akorát čelo vlaku ve stínu a ono to jaksi nešlo nějak líp vyřešit. Kdybych zastavil na sluníčku, tak nejsme celý u peronu. No. No ne, tady screena dělat nebudem, to prostě není hezký. Tak, ještě máme nějakých 50 vteřin do odjezdu. Tak počkáme, než lidi nastoupí tady do opačného vlaku. No a pak se budeme moct vydat dál. Ono to tady vychází krásný, že on ujede. A za chviličku máme odjezd. No, dívejte se. Už se pohnul, teda. Startuje nějak rychle, vám řeknu. No, ne. Dejme tomu, no a my máme tady nějakých kolik, 25 vteřin, to je úplně ideální, už to máme postavený. Tak jsem chtěl říct, že se můžeme podívat z okna, ale nemůžem, můžeme se podívat z opačního okna a můžeme se podívat, jak tady funguje špatně ten model, no ale co se dá dělat. Ježíš, valí hezky a trošku mu svítí reflektor, no. Ale no, ten počítačový provoz zvlášť má občas trošku rezervy. Každopádně teďka dveře se zavřely, můžeme se dát do pohybu. No a naší příští stanicí je zastávka Popov, kam máme dorazit 07.5. Takže tady máme 5,5 minutky jízdní dobu, úplně v pohodě. No a na odjezdu máme samozřejmě 40, takže tady si necháme těch 70% na ARR-ku. Je zbytečný to rozjíždět navíc.
Nebo ne, nebo ještě jinak. Vyhodíme RR-ko. A tady dívejte se, my si tady můžeme, ne, dvojku ne, my si tady můžeme nastavit jedničku. Ono se nám to rozjede. A stejně nám to ale nepřeřadí. Uslyšíte, jak to bude řvát teďka. To je tak jediný, na co je ta demonstrace dobrá. Slyšíte, jak je to dělá hnusný zvuk? Ne, já se neumím trefit, jasně. Teď když tam dáme dvojku, tak to pojede krásně, ukaž. No, jelo by to krásně, ale my už si to ukazovat nemůžeme, protože tady budeme mít 40 na návěstidle. Takže počkáme, než to zhodí a zbrzdíme to zase hezky na 40, ať teda jedeme tak, jak máme, tak paráda. A pak to zase můžeme dát hezky do pohybu a tady je myslím zatím jenom 60, jo, tady je určitě 60 a potom za chvíli tam bude 70. Tak, teď si můžeme podívat, kdy bude celá souprava za, což vidíme, že už je. Tak, tam pořádně přidáme. Tak, schválně můžeme zkusit, ono to řadí, myslím, při, no teď nevím, jestli 60 nebo 70, myslím při 70. A můžeme zkusit, jestli nám to bude přeřadit dřív, ale zkusíme, tady vždycky my se hrozně rychle rozjedem. Tady se nic moc zkoušet nedá, vzhledem k tomu, že tam máme 60 během chviličky. A rychle jet nemůžeme, ale zkusíme, jestli nám to dovolí přeřadit. Jo, dovolí. Jo, dovolilo by. Dovolilo by, ale my to nechceme přehánět, takže to necháme takhle. Tak, omlouvám se za malinké překročení rychlosti, ale ještě si to škrábneme, no a tady počkáme, tady teďka bude 70 a teď to můžeme hezky rozjet na 70, tak si dáme teda kousek na ruku, aby se neřeklo, že se jenom flákám. Názory na to byly různý, jestli mám jít na ruku nebo nemám, ale já, víte, jak já jsem to říkal, prostě když je tady ta krásná funkční automatika, tak by byla škoda s ní nejezdit, protože na ruku můžeme jezdit i v STS, že jo. Kam teda teďka? Jinak je ARR-ko, ale přece jenom pořád. Tohle je trošku něco jiného. Tak, se můžeme hezky snažit držet tu 70, což si aspoň s tím můžeme hrát chvilku a trošku se rozptýlit. Ono je to takový, ale že vy se potom soustředíte jenom na rychlost a nesoustředíte se na nic jiného, což tady ve hře je docela jedno, ale v reálu vy musíte samozřejmě hlídat hromadu jiných a někdy důležitějších věcí a potom, když byste jenom pořád se soustředili ubrat, přidat, přibrzdit prostě a strašně se koncentrovali jenom tady na to, abyste jeli na kilometr přesně, tak pak zase nehlídáte hromadu jiných věcí. Takže proto ta automatika jako není úplně špatná, i když si můžete říct, že je to nuda. Samozřejmě, že hrát si s tím na ruku je takhle jako z pohledu nadšence zajímavější, asi tak bych to řekl. Že z pohledu starého Fury, tomu už to asi tak bude tak nějak jedno, že jo. Tak, do Popova máme dorazit 7,5, teda to máme 2 minutky, no, to máme tak akorát, ono už to není daleko. Ale nebojte, tabule jsou tady všude v pořádku. A pamatuju si, že před Popovem je 60. Teď si to pamatuju, ale za tu minutku, kdy k tomu oblouku dojedem, už si to pamatovat nebudu. Ale to nevadí. Třeba jo. Zatím každopádně nám to teďka krásně drží tu 70, jak si toho budeme vážit. A nebudeme do toho nijak rýpat. Tak a další věc, která se mi na tom strašně líbí, jak správně funguje ta VZ-ka, že prostě zhasne modrý světlo, vy si ho rožnete a takhle si s tím můžete pořád hrát, ne jak myslíte si, že modrý světlo zhasne až v případě, že už to řve, a to je samozřejmě chyba. Proto tady nám často ani živák neto, že jo, se neozývá, vzhledem k tomu, že jsem prostě zvyklý to průběžně mačkat, když to modrý světlo nesvítí, pokud zrovna se neorientuju na něco jiného. Tak, teď se nám to teď nějak rozjelo už. Si to malinko škrábnem. Tak, jo, tady ta rovinka, ta je jasná naštěstí, takže přesně na konci téhle rovinky je 60. To vám říkám na 100%, protože tady prostě víc takovýchhle krásných rovinek není. A hlavně ještě podle toho obilí vpravo, se to dobře pamatuje, to taky není na mnoho místech. Každopádně jsme projeli tabuli, máme nějakou 3/4 minutku na to, abychom tam dojeli. Což je úplně akorát. Tak a někde u toho rychlostníku, když si to nabrzdíme, tak nám to bude vycházet akorát, lépe řečeno ještě možná brzo. Takže si to nabrzdíme čistě jenom z toho hlediska, abychom nepřekračovali dovolenou rychlost. Tak, dívejte se, jak nám to krásně vyšlo. 60 a teď teprve někdy si to můžeme nabrzdit víc. Tak, jako mohl jsem to nechat brzdit už předtím, ale to bychom
dobržďovali strašně dlouho a to si úplně dovolit nechceme, my to chceme vzít trošku prudče, jeď jsme tady včas. Tak, parádička. A brzdíme prudce. Tak, to taky musíme včas povolit. Jasná věc. A další věc, na kterou musíte myslet, jedete na ruku. Takže potřeba si to přitáhnout. Tak, paráda. No dívejte se, půl minutky do odjezdu, ukáž, jak rychle tady jde ten čas nástupu, ale jo, není to tak zlý. Ono viděli jste sice, že jsme přijeli úplně na čas, ale stejně možná nakonec odjedeme později. No já bych si ten screen udělal, jenomže to zase máme. Pořád máme něco tmavého, to si prostě nepomůžete. No, ne, takhle ne. Takhle uděláme screen a uvidíme potom. Dále si bude nějaký ještě hezčí místo. Tak, máme odjezd, ale dveře se ještě nezavřely. Teďka už jo. Tak, já jsem zapomněl tady na to úplně, že? Ale ono stejně, já vůbec nevím, jak to funguje, jo. Podívejte se, ono se nám to stejně... Ne, nerozjede se nám to, dobře to funguje. Oni se to dáme takhle, ať to funguje automaticky a... Ono to stejně chce, ale dobrý, už to zabralo. A já na 100% jsem asi nechtěl, co? No to je, vidíte ty pražce, ty jsou hustý, a ovečky, no tady je to krásný. Tak, no, vystartovali jsme možná víc, než by bylo zdrávo. Případně teďka můžeme zkusit přeřadit na tu dvojku dřív. Jo, na dvojku jsem říkal, že? No, dobře, budu tohle muset se ještě naučit a hlavně si trochu zjistit, jak se to vůbec v praxi používá, protože s tímhle nemám žádné zkušenosti, takže jsem spíš tak jako zkoušel a zjišťoval. Tak, teďka tady máme každopádně 60. No a naší příští stanicí už je naše konečná Bylnice. Pravidelný příjezd 7 hodin, 13 minut. Tak to máme akorát ještě 4 minutky na to, abychom tam dojeli. Tak ono to tady není daleko. A na vjezdu, jestli se nemýlím, pojedeme do odbočky, jestli si to správně pamatuju. Tak teď nám to zase krásně drží tu 60. Hezky to jede. No a tady bychom si mohli udělat nějakýho screena, to máme i nasvícený, teda čelo úplně ne, ale to nevadí, aspoň ten bok. A teďka možná se stočíme tak, že bude i čelo, ukaž. Jo. No, uvidíme, co z toho vznikne. Ten poslední screen vypadal dobře. Tak doufám, že z toho opravdu bude něco pěkného. Vím, že ty zvuky toho screenu jsou strašně nahlas, ale to je vlastně přes Steam, takže já bych si musel stlumit Steam, což je věc, která mě ještě za těch x let nenapadla, ale už by mě to možná trknout mohlo, to máte pravdu. Tak, tady to ještě na chvilinku můžeme pořádně rozvalit, ale už fakt jen na chvilku. A za chvíli budeme v cíli. Tak, rozjíždí se to hodně slušně, ale zase musíte včas stahovat, protože ono to trvá, než to stáhnete. Ono to trvá i docela dlouho, teda na nějakýho peršana to nemá, že jo. Zase jako nemůžete porovnávat, třeba když bychom jeli s Pershingem, tak to bychom museli stahovat a ještě, že jo, znáte to u, teďka jsem řekl Peršan, ale to je jedno, třeba ESO, který znáte tady ze simulátoru, z Railworks, kde to funguje zase věrohodněji než u MSTS, tak tam už prostě třeba 10 km předem to musíte stáhnout, když chcete prostě, abyste se trefili na tu určitou rychlost, protože to trvá mnohem, mnohem díl. A zase třeba u takové Regíny, že jo, to máte stažený okamžitě. No, skoro okamžitě, tam jsou takový trošku opožděný reakce, ale ono se to stejně moc nerozjede mezi tím, takže no, to zase tak moc nevadí. Tak, každopádně tady máme očekávání 40, ale zase je tady to návěstidlo krásně vidět a dokonce je tady 50, takže to můžeme krásně hnát a o těch 20 km to už si zbrzdíme, až budeme u toho návěstidla. Krásná předvěst ještě s velkým štítem dole, to už se dneska moc nevidí a to je trošku škoda, protože se mi to líbí mnohem víc než ty malý indikátory nahoře. Tohle je prostě taková klasika, no. Když to máte dole ten velký štít. Kolik pak máme? Minutku a půl do příjezdu? No, tak to přijedem možná ještě o trošku dřív, nebo minimálně včas. Tady vidíte, jak krásně je to vidět, tady prostě to nemusíte vůbec hrotit, až tady někdy si to stačí trošku přibrzdit a žádnej stres. Tady fakt se vám nestane, že na vás vykoukne návěstidlo a vy na to budete hledět a koukat a nebudete vědět, co to je. Tak, paráda, dějte se, jak jsem to trefil zas krásně, 51. Jo, tak je to příjemná změna si to dát na ruku. Jenom musím zjistit, jak funguje tahle ta vychytávka, no. Ale každopádně je tady funkční, což je zajímavý vědět.
Ale to už jsem pozjišťoval, že prostě když to rozjíždíte, tak při těch 30 vám to bude řvát a je potřeba to přeřadit hezky na tu dvojku. Tak, tady je trošku taková blbost, že mám postavený ten cesták, jak už asi vidíte, hezky za přechod, což je ale nesmysl vzhledem k tomu, že on už tam není peron. Takže je to sice hezky myšlený, v praxi se tohle používá, aby si vlastně vás zredukovali, jestli vás jsou před nebo za nebo kde, ale v případě, že je tady peron jenom z jedné strany, tak je to tak nějak jako trochu na dvě věci, no. Tak, ale aspoň se nemusíme bát, že bychom dojížděli proti stůj. A když to projedeme, tak se absolutně vůbec nic nestane. Teda nestane, ale budeme mít projetej peron, což jak si asi úplně nechcem, že jo. Tak, každopádně zajedem hezky až k tomu. Tak, parádička. Sice tak, že na to neuvidíme, ale no je to celkem jedno, stejně tady končíme a pak už budeme jenom objíždět. Přitáhneme, otevřeme dveře. No a tady takhle v Bylnici se s váma pro dnešek rozloučím. Já doufám, že se vám celá tato hrozně dlouhá série líbila. Pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru, příště si dáme zase něco novýho. No a já se na vás budu těšit u nějakých dalších videí. Takže čau čau.